Dobrý večer nebo dobré pozdější odpoledne. Srdečně vás vítáme. Vítáme všechny naše přátelé, které jsme tady viděli na seznamu a všechny kolegy, kteří máte zájem s námi sdílet téma, které jsme pro vás vybrali. Já se jmenuji Darina Jirotková a pracuji na Pedagogické fakultě na katedře matematiky a didaktiky matematiky a věnuji se zejména přípravě učitelů prvního stupně. A se mnou tady je... Tak dobrý večer vám taky přeji. Moje jméno je Silva Peclinovská. Já jsem bývalá studentka Pedagogické fakulty Karlovy univerzity, kde jsem pak pokračovala i doktorským studiem. A v současné době jsem především učitelka na základní škole a v současné době učím v prvním ročníku v Plané nad Lužnicí. Tak my jsme pro vás vybrali téma zlomky, jak jste se asi všimli. A je to téma, my jsme ho vybrali proto, že ho považujeme za velice náročné. I když to není úplně klíčové téma prvního stupně, ale domnívám se, že o tom musíme mluvit my učitelé na prvním stupni, protože je hodně důležité pro druhý stupeň. Je to bohužel hrozně obsáhlé téma a určitě bychom mohli na místě zařídit workshop na 8 hodin, takže těch 8 hodin musíme teď trošku kondenzovat do 45 minut nebo možná 55 minut. Tak abychom se s vámi trochu seznámili, tak jsme nejdříve dali anketu. Tak a my bychom vás teď rádi poprosili, abyste se zamysleli nad tím, jaký vztah máte k zlomkům a poprosím vás o odpovědi na následující 3 otázky. Jaký vztah ke zlomkům jste měli jako žáci, jestli se vám podaří vybrat některá z nabídnutých odpovědí, zakliknout. Dále pak, jestli učíte rádi zlomky, tedy jak vnímáte zlomky v své současné pozice. A jestli považujete učivo o zlomcích na prvním stupni za důležité, tak jestli vás můžeme poprosit o odpovědi. A během chvíle se pak podíváme na vyhodnocení, co tady jste s námi připojený, jak na tom jsme. Tak, vaše odpovědi ještě pořád nabíhají. Tak, a já myslím, že tam ještě nám to naskakuje, protože my bychom vám rádi i zobrazili výsledek. A už je to tam, takže můžete se podívat. A konfrontovat své odpovědi s odpovědi kolegů. Jo, tak to jsme se hezky seznámili, děkujeme. Vidíme, jak jsme na tom a určitě jsem ráda, že hodně z vás považuje zlomky za důležité téma a že ještě docela rádi učíte. Takže to je moc příznivé. A věřím, že nám budete moct dát i nějakou zpětnou vazbu po tom, jak třeba doplnit tady to, co vám chceme představit. Tak děkujeme moc. A víme, jak jsem řekla, téma zlomky je jako náročné a tím se taky stává velice oblíbené téma pro výzkumníky. A výzkumem je o tom, jak žáci rozumí zlomkům, kde se projevuje nedostatečné porozumění zlomkům, se zabývá mnoho didaktiků, mnoho badatelů a několik vám jich představíme tady z české komunity, ale budeme se odkazovat i sem tam na nějaké zahraniční. Je to opravdu jako velice oblíbené téma. Z těch výzkumů vyplývá, že to, co způsobuje dětem problémy, je to, co jako brání v dobrém porozumění zlomkům. Je to, že se děti učí z paměti nějaké procedury, jak provádět různé operace. A to, že když se něco učí z paměti, když to učitel předvádí a děti se to učí bez hlubšího porozumění, ono to pak učitel třeba nepozná, že tomu nerozumí, protože oni to jakoby umí. Ale
Udržet tuto proceduru, tu dovednost vykonávat ty procedury z paměti, znamená vlastně hodně to trénovat. Hodně udržet v paměti znamená hodně to trénovat a často se k tomu vracet, často to procvičovat. Ale to víme, že na to úplně není čas a hlavně na prvním stupni to opravdu není úplně klíčové téma. Takže je důležité založit to téma tak, aby tomu děti rozuměli a abychom předešli vzniku formálním poznatkům. Tak obvyklým problémem, proč se tato téma stává obtížné, je například to, že se to zavádí hrozně pozdě, ale k tomu se ještě za chviličku vrátíme, až se podíváme na to, na ty RVP. Ale chci říct, že třeba tady, jak je obrázek té první publikace, kritická místa na základní škole očima učitelů. Tam je očima učitelů druhého stupně popsáno, že to považují i za kritické místo v té matematice druhého stupně. To znamená pro nás, že my to musíme na prvním stupni, my učitelé prvního stupně, my to musíme opravdu dobře založit a pomoci žákům na druhém stupni, aby i ty navazující koncepty, jako je, co souvisí se zlomky, jako poměry a podobně, takže musíme založit dobře s porozuměním a ne založit nějaké formální poznatky. Jenom si zvědomíme, že porozumění zlomku jako části celku má velice silný dopad na tyto čtyři pojmy. Veličina, operátor, podíl, klíčové, poměr, klíčové. Víte, že to jsou těžká témata na druhém stupni, ale my tomu můžeme do jisté míry pomoci. To, že to je obtížné téma, na to vlastně i reflektovali obsahy RVP a možná si někdo z vás pamatujete, že to bylo, původně to bylo součástí RVP, pak to RVP vypadlo, protože se, nebo bylo vyřazeno, vzhledem k tomu, že to je těžké učivo a že se to děti, že s tím byly potíže a nerozuměli tomu, tak se domnívali, jak se asi autoři RVP domnívali, že na to děti nejsou kognitivně zralé. A potom třeba inspirování výsledky těch srovnávacích testů TIMS se ukázalo, že naše žáci zbytečně ztrácejí tím, že nemáme zařazeny zlomky v RVP nebo nejsou v učebnicích a znovu se to vrátilo do RVP v tomto roce. Akorát, že se to vrátilo i až do druhého období, že tím vlastně vzniká trochu rozpor, protože zlomky v nějaké podobě se žáci setkávají prostě v běžném životě, to znamená i v době předškolní. A to znamená, když s tím nezačneme se zlomky nebo prostě s věcmi kolem zlomku nezačneme včas, tak tam přerušíme takový ten přirozené využití, přirozené napojení na jejich zkušenosti ze života. Takže podle nás to zařazení do druhého období je příliš pozdě. Když to zařadíme příliš pozdě, musí to nastoupit rychle a je málo času na projití celého toho poznávacího procesu, o kterém budeme také mluvit. Tak. Tak a já bych teď vám představila, jak už bylo řečeno, to téma zlomku je neuvěřitelně široké, proto my jsme se v rámci tohoto webináře rozhodli zaměřit především na tyto tři zmíněné cíle. Jeden z nich je, že bychom vás rádi seznámili s etapami poznávacího procesu pojmu zlomek a vlastně i zvědomit si důležitost dodržení těchto etap v tom procesu učení. Zároveň se také zaměříme a budeme sledovat různé modely zlomků, s nimiž si myslíme, že by se děti měly setkat a naučit s nima pracovat, aby pak při řešení úloh byly schopni mezi nimi vybírat ten, který prostě pro řešení dané úlohy je nejvhodnější a každý žák taky inklinuje k určitému způsobu nebo určitému typu těch modelů, ale je potřeba, aby byli schopni mezi nimi vybírat a řešit pomocí nich úlohy. A jako další, neméně důležitý cíl, který jsme si dali,
je i dát vám určitou zásobárnu úloh, z nichž můžete vycházet, a zdroje, kde se dále inspirovat nejen úlohami, ale i třeba myšlenkami, jak právě s výzkumníci nebo i další nápady, jak s nima dál pracovat se zlomky. No a teď už bych vám ráda dala takovou první výzvu. Jeden z nástrojů diagnostiky porozumění je tvorba úloh. Tak pojďte si teď pro sebe jako zkusit, jestli by se nám podařilo vytvořit slovní úlohu, která by se řešila pomocí početních operací, které zde vidíte. Když vlastně chceme diagnostikovat, do jaké míry žák rozumí operacím, tak mu třeba řekneme, zkus vymyslet slovní úlohu, kterou by si řešil pomocí operace sčítání 3 plus 5 rovná se 8. Tedy jinými slovy, chceme po žácích, aby matematický zápis zkusili semantizovat a podle toho, jakou bohatost modelů čísel, rolí čísel i kontextů pak v těch jejich řešeních, v těch jejich slovních úlohách najdeme, tak to vypovídá něco i o hloubce porozumění tomu danému problému. Takže zkuste, jestli vás napadne slovní úloha, která by byla, kterou bychom mohli řešit pomocí operací dělení, které zde vidíte, dělením zlomků. A jenom tady ještě pro doplnění, tvorba úloh je tedy z hlediska kognitivního považována jako za vrchol, je to pyramidy, jak vlastně naznačuje tento model Bloomovy taxonomie. Tak já tuhle výzvu nechám pootevřenou, třeba vás v průběhu i něco napadne, nebo případně můžete napsat slovní úlohu do chatu, ale ještě se k tomu vrátíme. A já bych teďkon, kromě publikací, které byly zmíněny před chvílí, kde se můžete inspirovat a přečíst si více o zlomcích, výzkumech i dalších úlohách, tak bych ráda ukázala i na publikaci, která myslím si, že stojí za zmínku a stojí za to se do ní podívat. A jde o práci Marie Tiché a Jany Macháčkové. A na obrázku vpravo vidíte ukázku z jejich výzkumu u 9 až 11 letých žáků, kterých se ptali na otázku, co si představíš, když slyšíš slovo zlomek. A tady na tom obrázku vidíte odpověď jednoho z žáků, v němž je patrné, jak vlastně to dítě vnímá školskou matematiku naprosto oddělenou od reálného světa. A vlastně naším cílem je naopak, aby matematické pojmy se vynořovaly z životní zkušenosti dítěte, aby vycházely z reálného života, aby vlastně jsme navazovali na to, co dítě zná, a tyhle ty dva světy, jak matematický, tak jeho běžný život, koexistovaly vedle sebe odděleně. Protože pak i žákovi to učení a matematika vlastně nedávají smysl. Ptá se, proč to vlastně mám dělat, proč to má smysl. Tak a vy už jste v té předchozí anketě tam poměrně vyšlo, že vnímáte, jak jsou i na prvním stupni zlomky důležité, a je důležité jejich zařazování. A pojďme se teď zamyslet nad otázkou, jestli tedy začít se zlomky už v prvním ročníku. A tady bych vás poprosila zase o malou anketu. Tady je odpověď jedné z paní učitelek na tuto otázku, jestli je možné začít se zlomky v prvním ročníku. A ona říká, děti ještě ani neumí napsat číslice, píší některé zrcadlově a zápis třeba jedna polovina by pro ně byl zcela nepochopitelný. A my jsme připravili anketu, které jsme dali celou řadu odpovědí, jak vlastně bychom odpověděli paní učitelce. Takže zkuste mezi odpověďmi, které jsme vám tady připravili, odpovědět dané pane učitelce podle odpovědi, která by vám osobně seděla
nejvíce, kterou byste zvolili. Samozřejmě možná vás napadne úplně jiná odpověď. Možná, že ani jedna z vás s tím nesedí, takže můžete případně zase napsat poznámku do chatu. Ale pokud se podaří, zkuste, kdybyste měli vybrat jednu z těchto odpovědí, jak byste paní učitelce odpověděli, co byste zvolili. Tak jestli vás zase mohu poprosit o odkliknutí. Osobně jsem zvědavá, jestli se tady shodneme, nebo jestli ta různorodost odpovědí bude různá, než bylo třeba v té první anketě. Tam jste se poměrně shodli dokonce i na tom, že jste zlomky měli rádi jako děti, což nebývá obvyklé. Tak nevím, jak jsme na tom, jestli už dozněly odpovědi. Zase až tam přestanou nabíhat, tak se ukáže výsledek a už jsme tady. Takže vaší nejčastější odpovědí by bylo, jestli na to koukám správně, to je pravda. Nejdříve je potřeba nacvičit zápisy čísel, tedy to raději necháme na později. Tak, ale nevím, co teď u toho, tady znamenají ty procenta, teď nevím, jestli... Já myslím, že to je právě ta předposlední odpověď, že výuka zlomku ale přece nezačíná jejich zápisem, ale manipulací a tak dále. To, ta červená nejdelší čára patří k této odpovědi. Jo. Ano, děkuji. Mě to bylo, říkám, proč je u toho 0%, ty čáry jsou nad tím, takže já se omlouvám, nejčastější vaše odpověď je, výuku a zlomkům, ale přece nezačíná jejich zápisem, ale manipulací a komunikací o různých celcích a jejich částech. A tady koukám, že ta schoda je jako nejčastější. Vidím, že i do chatu mi píše, že to je odpověď 4. Tak a já myslím, v průběhu teďkon toho webináře se k této otázce a vlastně i k jednotlivým těmto odpovědím budeme neustále vracet. Moc vám děkuji za ty odpovědi. A teďkon jako první, ještě mi tady nejde přitvaknout, a proto teďkon my se podíváme ještě na další možný zdroj úloh, který už byl i v úvodu zmiňovaný. A tady jsem vám nechala promítnout úlohu, která je z mezinárodního šetření TIMSS roku 2015, jde o uvolněnou úlohu, kde vidíte, že žáci čtvrtých ročníků, pro něž právě toto šetření je určeno, měli odpovídat na otázku, který zlomek je největší. Vidíte, že zde děti pracovaly pouze s kmenovými zlomky, byly tedy napsány čísly, nebyly slovy, což může být pro čtvrťáka náročný, ale jsou pouze kmenové a myslím si, že tady se objevují zlomky, se kterými docela děti jako pracují a mají s nima zkušenost polovina, třetina, čtvrtina a pětina. A když se podíváte na ty tabulky, které shrnují úspěšnost českých žáků, tak je z toho patrné, že jenom 35 žáků bylo schopný najít správnou odpověď. A zase v tom kroužku vidíte i porovnání, že co se týče mezinárodního průměru, v porovnání s ostatními zapojenými státy, tak tam ta úspěšnost byla daleko, daleko větší. Myslím si, že v tomhletom srovnání ještě zajímavý sledovat i procentuální zastoupení jednotlivých odpovědí, kdy možná z praxe byste odhadli, že tou nejčastější odpovědí byla odpověď D. Myslím si, že tady je i na snadě důvod, proč vlastně děti mají pocit, že jedna pětina je největší. A já jsem tuto otázku dávala i dětem, takže tady vám i promítnu z mnoha odpovědí, kde myslím si, že v těchto odpovědí dětí se zobrazuje i ta nejčastější chyba. Odpověď D, protože D je rozdělený na 5 dílů. To znamená, že tady to dítě v podstatě má pocit, že nad čím více dílů rozdělím, tím větší je daný zlomek.
To je jedna typ chyby. A druhý, protože z těchto všech čísel je největší pětka, což si myslím, že je asi nejčastější odpověď u dětí, které právě chybují, že vůbec nevnímají, že jde tady o zápis zlomku, ale s tím zlomkem pracují jako s přirozeným číslem. Vidím pětku, pětka je přece největší, tak kroužku jde. Tak a jinak k těmto úlohám, já s nima docela ráda pracuji i ve vyučování. K těmto úlohám se dostanete na odkazy, který vidíte dole, tady na té liště, na stránkách České školní inspekce. Pokud někteří z vás využívají i informační systém InspiSet, tak velice snadno mají tyto úlohy i v elektronické podobě a v podstatě jednoduchým zaškrtnutím si z nich vytvoří i pracovní list a tak dále. Takže doporučuji. A v publikacích, které máte možná i vytisklé v listové podobě ve vašich školách, tak máte možnost prostě tyto úlohy dát i dětem a porovnat si, jak vaše třída byla úspěšná právě v kontextu ostatních žáků v České republice, který byly šetřený, anebo s mezinárodním průměrem. Takže docela já je ráda využívám nejen jako zdroj a zásobárnu úloh, ale i pro porovnání, jak třeba s jakými obtížemi se setkáváme a jestli je to typický problém třeba i pro ostatní populaci žáků. Takže doporučuji i na těchto stránkách hledat další i k dalším tématům. Tak, tady vidím už v chatu, že také paní píše, že běžně užívá úlohy. To je fajn. Tak, děkuju moc. Tak, a jestli můžeme, přejdeme teď ještě trošku do historie. Tak ještě chvilinku se zastavíme u teorie a pak už půjdeme na konkrétní úlohy. Chceme jenom podpořit nějakými argumenty to, co vám chceme nabídnout, to, jak už bylo zmíněno, práce s různými modely a etapizovat učivo o zlomcích. Když je učivo označeno nebo učiteli označeno jako náročné, tak didaktici matematiky mají několik možností, jak zjistit, proč je náročné. Jedna možnost je dělat nějakou analýzu kognitivní toho učiva a druhá možnost, což často dělají, je podívat se do historie, podívat se, jak dlouho se myšlenka, kterou učíme ve škole, v historii vyvíjela, jak se ty myšlenky postupně vynořovaly a jak se dlouho formovaly. A teorie poznávacího procesu ukazuje na důležitý soulad filogenetického a ontogenetického vývoje, tedy vývoje lidstva a nebo myšlení lidstva a vývoje myšlení jedince. Někdy, když třeba tuto myšlenku řekneme, tak se nám někdo směje, když přece nemůžeme tisíc let teda s dětmi pracovat, aby porozuměli zlomku, ale to je samozřejmě zkrácené a odpovídá to i tomu biogenetickému zákonu. Tady jenom máme ukázku o tom, jak ve starém Egyptě, což bylo v roce 2700 před naším letopočtem, jak pracovali se zlomkem. Zásadně pracovali s kmenovým zlomkem, kterým pracovali jako s jednotkou. A pomocí kmenových zlomků vyjadřovali další zlomky nekmenové. Například, když chtěli vyjádřit dvě třetiny, formulovali to tím způsobem, že dva chleby byly rozděleny mezi tři podílníky. Tohle to bylo takové základní pojetí zlomku ve starém Egyptě. A vyjádřili to jako součet těch speciálních znaků pro kmenové zlomky. Takže my si z toho bereme poučení, že za prvé je potřeba té myšlence kmenových zlomků dát čas, aby uzrála a teprve potom vystartovat s nekmenovými zlomky. Představa nekmenového zlomku je hrozně náročná a jak jsem řekla, je to jako obtížné s ní začít. Například vidíme v různých materiálech, že zlomek nekmenový je představen obrázkem koláče, který je rozdělen třeba na čtvrtiny a vyznačena jedna čtvrtina a rovnou tři čtvrtiny. Tohle to je jako hrozně náročné hned na děti spustit představu nebo budovat představu o nekmenovém zlomku. Nebudu tady se pouštět do analýzy, ta analýza je tady naznačená jenom touhletou posloupností,
pojmů které, a procedur, které žáci musí si osvojit, aby rozuměli pojmu tři pětiny. Kdybyste se chtěli podívat na analýzu tohoto procesu, tak si mrkněte na odkaz tady na tu publikaci, kde to pan profesor Hejný rozepisuje. Takže z toho všeho můžeme vyvodit, jakou posloupností bychom měli budovat kmenové zlomky. Takže teď se budeme zabývat budováním porozumění kmenových zlomků. První etapa je činnostní. Ještě k tomu říct, že samozřejmě, když začneme v prvním ročníku nebo v předškole, tak je to nejlepší, ale když nezačneme v prvním ročníku a začneme třeba až ve čtvrtém, tak nemůžeme ty první etapy přeskočit. Prostě tady ta posloupnost etap i z hlediska poznávacího procesu, jak se budují poznatky matematické v hlavě nebo v mysli žáka, je tahle ta etap, ta posloupnost těchto etap je hodně důležitá. Takže první etapa činnostní, třeba za chvilku jednotlivé etapy ještě popíše. Pak to přejde do grafiky a do kreslení obrázku, pak pomocí nějakých znaků, že si to zapisujeme. A teprve úplně na konci je takový ten formalizovaný zápis zlomku 1/4. Takže to by nemělo, tímto okamžikem by nemělo, to jste viděli u té paní učitelky, která oponovala, že jednu polovinu nemůžeme budovat v prvním ročníku, protože děti neumí psát. Ano, to nikdo nechce a s tím jste živě všichni souhlasili. Jo, ale tohle to je ten zápis, ten formalizovaný matematický zápis je až jakoby třešnička na dortu celého toho poznávacího procesu. Tak, Silvo, teďkon se pust do toho vysvětlování jednotlivých etap. Tak já to jenom tak jako shrnu a trošičku doplním. My jsme se to snažili i podložit trošku ilustracema. A pokusili jsme se také k jednotlivým těm etapám navrhnout to ročníky, v níž by se v té dané etapě mohlo pracovat. Ale jak už bylo řečeno, pokud nezačneme v prvním ročníku, samozřejmě jdeme po těchto těch jednotlivých krocích, ale tady ty ročníky jsou opravdu hodně orientační, protože je třeba, aby učitel vnímal, na jaké úrovni jsou daní žáci v jeho třídě a podle toho přizpůsoboval i ty úlohy, které připravuje. My vlastně vám pak představíme a poskytneme vám řadu úloh a už ty úlohy já se mohu rozhodnout, jestli na ně půjdu s dětma manipulativně nebo naopak, jestli nám bude stačit si to jenom zachytit graficky. Některé děti už třeba budou jenom pracovat se symbolickými zápisy zlomků. Takže tam je třeba hodně vycházet z toho vědomí, jaký to dítě tu úroveň potřebuje, protože žádnou z těch etap by nemělo přeskočit, aby k tomu porozumění, hlubokým porozumění těch zlomků mohlo dojít. Takže tady jsme v té první etapě činnostní, to je ten první schůdek na poznávání zlomků, kdy manipulujeme s různými objekty, skládáme, překládáme papír, rozstříháváme provázek, dělíme si spravedlivě čokoládu. Skvělý jsou tady na počátku využívat modely, které se dají jíst, obzvlášť když se chceme dostat ke spravedlivému dělení, když jde o jídlo nebo o něco, že ty děti dostanou, tak ta spravedlnost, aby ty dílky byly stejně velký nebo ty části, tak to jim jde velice dobře. No a je hrozně moc dobré navázat tady vlastně na jejich životní zkušenost, protože spoustu toho už děti z domova znají. A tato etapa, vlastně to získávání zkušeností v této etapě je naprosto nepostradatelná pro porozumění a další práci se zlomky v těch dalších etapách. Takže tady je dobré v této etapě dlouho zůstat a moje zkušenost je, že i když žáci začínají se zlomky ve 4., 5. ročníku, tak jsou děti, kteří jsou schopní zůstat v této etapě i klidně půl roku a potřebují pořád manipulovat, než tamto porozumění naskočí, že jsou schopní pak se zlomky pracovat dál. Takže i tato etapa je vlastně pro každé dítě jinak dlouhá, různě dlouho v ní potřebuje zůstat a záleží to na jejich percepčních preferencích a i jeho na kognitivní úrovni toho dítěte. Takže to by byla ta
první manipulativní fáze. Ještě bych k ní dodala, že to je jenom nejenom o to, že děti něco dělají rukama, něčím manipulují, ale mohou to být úlohy, které zažijí vlastně svým tělem, svým pohybem. Rozdělte se na polovinu, udělejte skupiny, z nichž jedna třetina si sedne, jedna třetina z vás zatleská. Jak to uděláme jinak, aby zatleskly zase jiný a byla to třetina a zase takhle mohou obměňovat ty úlohy a děti pracují v rámci své skupiny. Tak, nic asi nepřesaknu. Tak a tady už se dostáváme do druhé etapy. Dost často se stane, že tohleta etapa vlastně sama vystoupí z potřeby těch dětí z té předchozí, protože oni něco poskládají, něco objeví tou manipulací a mají potřebu si to zaznamenat nebo zakreslit. Třeba nakreslit, jak ten papír, vlastně, když ho přeložili na čtvrtiny, jak to na závěru vypadalo. Takže v této etapě pracují s obrázky. Například jsou to typické úlohy, tady zase vidíte jednu z úlohů s Teams, mají vybrat obdélník, který má vybarvenou jednu čtvrtinu, takže vyber nebo další nakres vybarvy danou část, která je v tom předrozděném celku viditelná. A tady ještě jsme vám zachytili proces dítěte, jak řeší úlohu. Měli 12 kvítků dohromady, v níž byly červený a bílý kvítky a bylo zadáno, že čtvrtina těch kvítků je červených a dítě mělo za úkol vyřešit, kolik těch kvítků je těch bílých kvítků. A tady vidíte, jak to dítě, i když vlastně už pracuje graficky, tak manipuluje, v podstatě jde v procesu, zachycuje řešení té úlohy. Nakreslí si všech těch 12 kvítků a pak postupně do toho kříže, do těch čtvrtin, přenáší ty jednotlivé čárky, které symbolizují ty květiny. Takže nemusí být procesuálně vnímáno jenom ta první etapa, ale i v té grafické se ten proces občas projeví. No a pak už jdeme na ten třetí chod do té symbolické etapy, která zase je ideální, když vystane z potřeby těch dětí, že už se snaží nějakým způsobem zachytit, zapsat ten zlomek a hledají způsob záznamu, buď to je slovy, nebo si udělají nějaký svůj symbol, jak ten zlomek zapsat. Třeba například, když chtějí napsat 1,5 koláče, tak napíšou 1P, nebo to u někoho znamená jenom půlka toho koláče. Tady, jak vidíte, ten součtový trojúhelník, tak ty čárky tam znamenají zase půlku pro to dítě. Tohle je práce žáka v druhém ročníku, kdy se snažil vyřešit nějaké jiné řešení než ostatní děti a přišel na to, že vlastně může pracovat i s polovinama, který zná, ale neuměl ještě zapsat, tak si pomáhal vlastně tou čárkou, která znamená polovinu. A objevil na tom, že půlka a půlka mi dá vlastně jednu celou, což je přepis jeho vysvětlení, jeho argumentace. No a pak už je jenom krůček k tomu, když děti si začnou svým způsobem zapisovat tomu formalizovanému jazyku, standardnímu zápisu zlomku, ale tady zase se doporučuje oddělit, že nejprve pracovat pouze s kmenovými zlomky. Děti dlouho zapisují pouze kmenové zlomky, až jsou si v tom naprosto jistí, tak se přechází k nekmenovým zlomkům. Dost často mi ty děti třeba napíšou 1/3 + 1/3. Je to pro ně srozumitelnější, než kdyby rovnou napsali 2/3, mají to docela oddělený. Pak až posléze zjistí, že vlastně můžou si to zapsat jiným způsobem. My už jsme se zmínili, že je důležité dávat dětem takové úlohy, které pracují s různými modely, s různými materiály. A tady jsme jenom na tomto slajdu se ptali, co považujeme za takové klíčové modely pro to, aby měli nějaké východisko, nějaký model, který jim umožní řešit různé typy úloh. Takže za chvilku vám představíme úlohy, které se týkají těchto modelů. Je to pizza, když je, nebo ciferník, taky považujeme za jakýsi model podobný pizza s tím, že tam jsou oddělené ty dílky. Docela důležitá jsou ta slova, že to je model kontinuální, že to je takové spojité, nebo že to tam je jako rozdělené na dílky.
s tyčí je důležité pracovat. Zase tyč nám dá nástroj na řešení různých úloh, to za chvilku uvidíme. A nebo tyč, ale už nadílkovaná, které můžeme říkat číselná osa nebo část číselné osy. Úplně skvělý model je čokoláda, taky se s tím seznámíme, který ten vlastně propojuje ty modely kontinuální a diskrétní, že to je nadílkované, ale přitom je to, má to jakoby tvar obdélníku. Na tom si ukážeme hodně věcí. Samozřejmě další model jsou, my tomu říkáme lentilky, ale je to počet nějakých izolovaných prvků, izolovaných, nebo proto tomu můžeme říkat diskrétní model, že jsou jakoby oddělené. A pak za hodně důležitý model považujeme mince, pracovat s mincemi. Víte, že u práce s mincí bude hrát roli nejenom počet, ale také jejich hodnota. Tak můžeme se podívat na nějaké konkrétní úlohy, které se týkají jednotlivých modelů. Nevybírali jsme sem úlohy, které jsou jakoby běžné, rozděl na nějaké dílky a podobně, ale spíš jsme vybrali takové úlohy, které nejsou úplně běžně zastoupené v učebnicích a které se domníváme, že přispívají rozvoji porozumění zlomků. Nebudeme tady všechno počítat, už nemáme tolik času, abychom si všechny úlohy propočítali, a tak bych si dovolila jenom některé úlohy komentovat. Když si to stihnete propočítat, napíšete výsledek, skvělý do chatu. Tak tady máme takovou typickou úlohu pro práci s koláčem nebo pizzou. A zase jenom připomínám, že pojďte ke každé úloze, si teď představte, jak byste s tou úlohou pracovali v různých etapách. Jak byste s ní pracovali na té úrovni, kdy manipulujete, to je samozřejmě, kdy jenom znázorňujete, kdy jenom zapisujete nějakými znaky. Takže teď nejdeme po těch etapách, ale ty některé etapy se v těch úlohách promítají. Tak vidíte, že i takováhle úloha, kterou můžeme manipulovat, už vede vlastně i k nácviku nebo k seznámení se s myšlenkou sčítání zlomků. Věnujte trošku pozornosti té úloze druhé, kdy dostaneš větší kus pici. Když se bude dělit nejdříve na tři a pak na polovinu, anebo nejdříve na dva díly a pak na třetinu. S touto myšlenkou se ještě několikrát potkáme. Jestli někdo by chtěl odpovědět, já se tady dívám do chatu, jestli někoho nenapadne, hnedka říct, jak to dopadne, ale k myšlence, která se tady objevuje, se ještě vrátíme. Tak, jdeme na... Já bych tomu ještě doplnila, ještě i z praxe, tak tam v té první úloze to slovo zbytku, Michal snědl polovinu ze zbytku. Jo. Tady myslím si, že tohle je hodně dobré pro děti zařazovat, protože oni jsou schopní právě vždycky to dělat jakoby z toho celku. Podívají se polovinu a dělí to dál, ale uvědomit si, jak se vlastně mění ten celek, z kterého dál vycházím. A tuto zkušenost pak dále přenesu, až pak třeba posléze v budoucnu budou pracovat s procenty, kde pak s tím děti přesně mají problém, že řeší, a co je vlastně těch 100%. Takže tady už vlastně připravujeme i na tuto zkušenost. Jo, velice často se stává, že při takové nějaké improvizované formulaci úloh na to zapomeneme. Nedávno jsem s jednou paní učitelkou, viděla jsem její hodinu a žák nabídnul výsledek, který neodpovídal jejímu očekávání. No a on právě uvažoval jinak, že uvažoval, že to bude část zbytku, ale ona uvažovala, že to bylo z toho původního celku. Takže tohle to je hodně důležité, buď to říkat, anebo být připravený na dvě různé odpovědi a s tím pracovat a upozornit tak, že je důležité na to myslet, z čeho vlastně tu část zlomku počítáme, nebo ten zlomek nebo část celku počítáme. Tady je dotaz, jestli dostanete zadání těchto úloh. Dostanete, protože dostanete celou prezentaci, takže všechny tyhle ty úlohy tam budete mít. My jsme právě proto i trošku tu prezentaci předimenzovali. Je tady strašná jakoby spousta úloh, které ani nestihneme projít. Něco jenom tak prolistujeme, ale je to právě z toho důvodu, aby vy jste měli pohromadě zásobárnu úloh, kam byste mohli třeba sáhnout, pokud by vám přišly zajímavý.
Takže tady je úloha na modelována práci s papírem, překládání. A myslím, zkuste si sami, jak byste vyřešili úlohu, ta první je asi jednoduchá, ta druhá, že máte sestrojit čtverec, jehož obsah, vidíte, že jdeme do geometrie, do vyššího ročníku, to znamená, že už se bavíme o obsahu, jehož obsah je polovina původního čtverce. Teďko, když můžeš stříhat, anebo když nemůžeš stříhat, jak bys to udělal? Takže to necháváme otevřené. Takže vidíme, že tady pořád může hrát roli skládání, manipulace, ale může taky hrát roli jenom ta grafika a znázorňování. Stejně tak můžeme i v té další úloze pracovat s jiným tvarem než s kruhem, čtverce. Můžeme pracovat s trojuhelníkem a znova překládat. Tady jsem viděla, někdo píšete, že pracujete často s papírem a překládáte papír, tak to jsou, myslím, krásné úlohy na to opakované překládání, opakované půlení nějakého tvaru. Takže když se budete ptát, jakou částí celého toho trojuhelníku je žlutý trojuhelník, tak si myslím, že to jsou docela dobré otázky, zejména když jsou podloženy tou manipulativní zkušeností opakovaného překládání papíru neboli opakovaného půlení. Tak vlastně tady tou úlohou ukončíme sérii úloh, takovou kratičkou sérii úloh, která se týkala koláče nebo ciferníku toho modelu koláč. A vidíte, že tohle je hodně netradiční úloha. Máte tam napsaný i zdroj, odkud je vzata. Ale to je vlastně i to, co jsem nastiňovala, proč je zlomek takový, proč je pojem zlomek a nekmenový zloven takový obtížný. Protože se tam pracuje, musíme vyjasnit, co je celek. A ten celek může být jednoduchý, jako v tom případě A. Celek je ten jeden koláč, jedno kolečko. No ale pak ten celek můžou být dvě kolečka. Jakou částí těch dvou koleček je tam to, co je vybarvené? Jakou částí je to, co je vybarvené jenom půlky? Vidíte, že tady už to není tak jednoduchá úloha, když pracujeme s tím celkem a nějak ho variujeme. Nějak ho jakoby, takže gradujeme. Myslím si, že tady to už je hodně obtížné, když třeba jakou částí té poloviny kruhu je vyznačená ta modrá část, která je dvě třetiny. Kdyby to chtěl odpovědět do chatu, tak to bude fajn. Ale můžete si to nechat na pečlivější promýšlení, až na to budete sami a budete mít klid. Ale jenom chci ukázat, že i v rámci práce s tím modelem koláč můžeme zejména těm šikovnějším žákům dávat takhle náročné úlohy. No a taky si zamyslete, jak byste, třeba když někdo ví, jak by to zjistil, tak jak byste to zapsali matematicky. Můžete si něco poznamenat, ale k tomhle tomu se ještě budeme vracet a už jsme to taky na začátku nakousli. Tak, podíváme se na ten ciferník, takže tady jsme nabízíme celkem běžnou úlohu, ale samozřejmě, že tady je mnoho diskusí, že může být mnoho diskusí, jestli den je za těch 12 hodin nebo 24 hodin a podobně, ale vlastně tady zavádíme, nebo pracujeme s vazbou jedna třetina nebo tři čtvrtiny z jedné třetiny. Tři čtvrtiny z jedné třetiny. To jsou velice důležité úlohy, protože tady ten idiom, něco z nějaké jiné části, pak matematicky vyjádří a pomocí násobení. Takže důležité je takovéhle úlohy dělat, zapisovat a děti přijdou časem na to, že vlastně to odpovídá násobení. Tady, když vidíte nekmenový zlomek, tak už můžete si říct, aha, to patří spíše do toho pátého ročníku, kde už můžeme zavést po projití těch etap, můžeme zavést nekmenové zlomky.
Tak já bych tady zase jenom doplnila z praxe. Děti často sáhnou po modelu kruhu, protože nakreslí si kolečko, ale pak vlastně v něm neví, jak ty části udělat. A po objevení ciferníku najednou zjišťují, že to je poměrně jako dobrý nástroj tím, jak je před rozdělení po těch šedesátinách. Takže takový i ty těžší zlomky, které se v tom kruhu hůř zachycují, tak aby ty jednotlivé části byly stejné jako třetina, pětina a i další, tak se jim tady dělá poměrně spravedlivě a dá se co se s tím, dají se porovnávat. Zatímco když si to jenom načrtnou od ruky, tak víme, jak to je, tak i v těch třetinách už ty části, aby nakreslili stejně velký problém, na to, když mají pětiny či nějaký složitější zlomek. Polovina, čtvrtina nám ještě jde, ale tyhle už jsou náročnější a proto jim pomáhá dobře ten ciferník. Takže někteří třeba u mě ve třídě z těch starších dětí už to mě třeba zalaminovaný. A když jim vyhovoval právě ten kruhový model a chtěli ho využívat, tak měli zalaminovaný ciferník a kreslili si to na to stíracíma fixama, aby si to v tom zobrazili pomocí vlastně těch naznačených minut. Vidíte, že ta úloha je trošku netradiční tím, že tam není otázka, že otázka k té úloze se chce po žácích. A tím se ta úloha stává hodně diagnostická, protože ty otázky, které k této situaci vytvoří, vlastně diagnostikují hloubku jejich porozumění. Takže to taky moc doporučujeme takové úlohy méně tradiční dávat. Přicházíme na další jako hodně důležitý model, kterému říkáme tyč, ale obsahuje taky provázek, obsahuje různé prostě další materiály, i papírově, měřítko a podobně. Když rozdělíte provázek na poloviny, je to konstrukce, která je jako víceméně přesná a na třetiny už nemáme takový nástroj na to, jak to dělat celkem přesně. My tomu říkáme metoda šolíchání, že se to tam pro pořád tak trošku upřesňuje. Mám hrozně hezký příběh tady k tomu, to bylo půlení provázku. Paní učitelka v první třídě přinesla 8 dvojic různě dlouhých provázků, takže vždycky dva a dva provázky byly stejně dlouhé, rozdala je mezi 16 dětí a nejdříve děti měly najít k sobě kamaráda, který má stejně dlouhý provázek. Samotná tato aktivita byla strašně přínosná, aktivní, děti se učily vlastně manipulativně porovnávat úsečky. Bylo vidět, že nejdřív k sobě běží kamarádi, takže tam převažovaly ty sociální vazby a pak teprve si našli toho svého kamaráda, dali se do dvojice, šli zpátky do lavice, pak měli za úkol rozdělit provázek na poloviny. Až na jedno dítě, všech 15 dětí to prostě rozšmyklo na dvě části. A když se paní učitelka zeptala, jestli mají ty dva provázky stejně dlouhé, tak nevěděli moc proč. Prostě to bylo v první třídě, takže rozdělit něco na půl ještě neznamená rozdělit to spravedlivě. Takže se chvilku řešilo to spravedlivé dělení a i ta technika, jak se půlí provázek. Další hodina byla, to už jsem tam nebyla, ale to mě paní učitelka popisovala, udělala to znova podobně, ale tentokrát se měly najít děti, které mají stejnou tu polovinu. A hned podle chování dětí bylo vidět, kdo si uvědomuje, že když mají stejný ten výchozí provázek, že musí mít i stejné poloviny. A vůbec to nebylo jasné všem dětem. To byly jednotlivci, které k sobě běželi, že musí mít i ty poloviny stejné. Byla to nádherná aktivita, moc doporučuji. Tak jsou, tady vidíte takové ukázku úlohy o tyčích, jak je dlouhá tyč, jak je, když znáte je jednu část. Tady ty úlohy jsou významné tím, že pořád se mluví o kmenovém zlomku. Říkáme, třetina je natřena na modro, ale my pracujeme i s tím zbytkem na zeleno. Takže pomalu už se seznamujeme zaprvé s tím, co je doplněk daného zlomku do celku, ale vlastně i s tím nekmenovým zlomkem začínáme pracovat, ale ještě o něm nemluvíme. Takže ten model tyč nám pomůže i řešit takovéhle úlohy, jako je ta cesta k babičce a tyhle ty úlohy o cestě k babičce. Tak můžeme jít dál. Viděla jsem je ve škole i řešit takovouhle úlohu pomocí měřítka a děti. Prostě paní učitelka tomu dala čas a nechala děti, aby to vyznačovali, obarvovali, pracovali s tím, stříhali
ty papírové metry, nebo nevím, 1,5 metru někdy to má, tak aby s tím pracovali, tak vlastně to je jako spotřební materiál, že někde se to dá dokonce buď koupit, nebo někde si to přinést od někud. Takže zase výborný nástroj na manipulaci a ty centimetry tam jsou důležité, protože zároveň děti dostávají jako do oka ty délky, které taky potřebují. Pro toho, kdo pracuje se čtverečkovaným papírem, moc doporučuju, takže další úlohu, Silvi, pracovat s takovými úlohami. To jsem viděla v 5. ročníku a moc krásně to šlo, že děti měly určit, jaká část té modré úsečky je ta červená úsečka. Jako kdyby to k sobě přidali, tak jakou částí té úsečky by to byla. Takže to, že to je jedna polovina, to šlo celkem jak po másle. Potom i na tu třetinu děti docela pěkně přišly, ale pak bylo docela kamenem úrazu byla ta třetí úloha, kdy si děti vyznačili na tom proužku 8x2, si vyznačili polovinu, čtvrtinu a měli zjistit, jakou částí je ta oranžová úsečka. Zkuste tipnout, co asi řekli. Co asi řekli? Co leží na půl cesty mezi čtvrtinou a polovinou? Můžete do četu napsat. Co asi řekli děti? Ne, co byste řekli sami, ale co asi řekli děti? Nevím, jestli to vidím ještě tu. Jo, tady je 1/3. Skvělý, jasně. To byl první nápad, no a pak samozřejmě trvalo, já nevím, skoro celou hodinu, než přišli na to, že to 1/3 není. Ale proč odpověděli 1/3? To je víc než jasný, že jo? Mezi 2 a 4 je, leží 3, takže převedli tuto znalost do znalosti zlomku. Tak se podívejte ještě na tu úlohu vpravo, že je taky docela výživná, a i v této geometrické podobě pracovat se zlomky, kde je vlastně, takže my to dáváme do toho modelu tyče nebo číselná osa, protože tam jsou jakoby ty dílky naznačené, tak je důležité s tím pracovat. Tak a teď vám jenom ukážeme úlohu, která se týká zlomků a používá se, nebo byla použita u maturitní zkoušky na nečisto. Takže připravovat, no a vidíte, že je to, nevím, jestli to je náročná úloha hodně, ale když na to nebudeme připravovat děti a nebudeme s tím pracovat i na číselné ose na zlomku, tak s tím děti budou mít problémy pak u maturity. Tak můžeme jít dál a jdeme na tu čokoládu, kterou jsem slibovala, že je hodně důležitá. Jo, tady jsou takové úlohy. Vidíte, jak ta čokoláda je hrozně pohodlná a na rozdělování, na poloviny, na třetiny a tak dále. A zase jsem viděla hodinu, kde paní učitelka přinesla faktickou čokoládu a děti to rozdělovali. A zase tam, kde to nemohli potom sníst a nemohlo to být jakoby spotřební materiál, tak to nebylo úplně motivující. Tady rozdělujeme spravedlivě. Tady to není napsaný rozděl čokoládu mezi Mirka, Honzu a Frantu, ale právě tady se ještě můžeme bavit o tom, když to neřeknete sami, že to má být spravedlivé dělení, tak zejména, jak Silva říkala, když se to týká jídla a nebo nějakých takovýchhle laskominek, tak děti mají potřebu, aby to dělení bylo spravedlivé. Takže nechám další úlohy, že byste si mohli zkusit sami. Jsou docela, nejsou úplně tradiční a nejsou tak úplně banální, že jenom vyznačím třetinu. Chci tady jenom ukázat, jak je ta čokoláda dobrá, jak se tam různé zlomky na ní dají pěkně ukázat. A řešit i takovéhle úlohy, jako je ta třetí. Že se to dá řešit manipulativně, prostě to vyzkoušet na té třeba na nižší úrovni s dětmi. Tak podíváme se na další úlohu. A ta první úloha by, ta tady je proto, abych znova na ní poukázala, že už jsme se o ní zbavili. Jestli polovina
jestli třetina z poloviny, anebo polovina z třetiny. To je větší. Takže znova se v jiném modelu, s jiným modelem dostáváme k této myšlence. Třetina z poloviny, anebo polovina z třetiny. Ta další úloha, ještě se k této úloze jednou vrátíme, a ta další úloha zase prostě ukazuje ten luxus čokolády, že tam opravdu víte, že když chcete na koláči modelovat pětinu, že to je nepřesné, že děti, dokud nemají jako dobře vybudovanou tu představu o zlomku a nepustí, že ten obrázek může být nepřesný, i když tam ty dílky nejsou stejné, že prostě to se jenom domluvíme, že jsou stejné, tak na té čokoládě se o tomhle tom nemusí přemýšlet, takže opravdu tady můžeme vymodelovat ty části přesně nebo vyznačit. A když si vzala čtvrtinu čokolády, pětinu čokolády, kdo má víc, o kolik. Vidíte, že tady, když se podíváme na to, o kolik má víc, o kolik řekneme, když se vezme čtvrtinu, vezme si pět dílků, když se vezme pětinu, vezme si čtyři dílky, tak řekneme, má o jeden dílek víc. Jakou částí celé čokolády je ten jeden dílek? No je to 1/20. To tady připravujeme za důležitou myšlenku. Když sčítáme nebo odčítáme zlomky, že tam hraje roli nejmenší společný násobek těch čísel. Tak podíváme se na další úlohy, které nás už jako vyzývají k tomu, aby jsme prováděli zlomky operace. To, co jsem řekla před chvilkou, tady zkuste si jenom promyslet, jak byste dětem vlastně ty úlohy se tady nebo vám nabízíme proto, abyste věděli, nebo abyste to zkusili s dětmi, neříct jim, děti, to si převedete na společného jmenovatele, nebo ten společný jmenovatel je ten nejmenší společný násobek, ale aby oni na to sami přišli. Že právě vedou k té myšlence toho společného jmenovatele a můžou na to přijít děti sami. Nemusíte jim to proceduru říkat. A ono vlastně je poměrně jakoby dlouhý proces u těch dětí vůbec objevit to, že tady pracují nejenom s délkou tou čokolády, ale s tou šířkou, že tady hrajou roli sloupce i řádky. Takže já jsem třeba s těma, jak byla ta předchozí úloha, právě dělala jenom udělej, nebo jak tam uděláme tu polovinu, jak uděláme, ty zlomky tady jdou v tom zachytit, čtvrtiny, protože vlastně to má čtyři sloupce a tohle byl poměrně jako dlouhý proces, než ty děti to v tom začaly sami od sebe vidět. Ale tím, že si to zkoušeli, tak právě pro ně potom navrhnout tu čokoládu, která bude vhodná, už vůbec nebyl problém, ale museli dlouho, myslím si, že to bylo i 3/4 roku, někteří, že pracovali s tím, že vůbec tady třeba v tom ze začátku neviděli, jak udělat čtvrtinu, že si to počítali po jednotlivých dílkách a pak až byli schopni říct ano, to budou ty čtverečky. Než vlastně objevili to, že na první pohled zjistit, jak to rozdělit na ty čtvrtiny vlastně nalámáním na ty sloupce. Takže tady je docela dobré je nechat objevovat si, pohrát si s tím a ta čokoláda je na to naprosto ideální. Takže čokoláda je takový spásný nástroj na zavedení sčítání, odčítání, ale i násobení zlomku. Tak vidím, že se nám už navršil čas, tak ještě jenom v rychlosti se podíváme na model lentilky a zase pokoušíme navrhnout nějaké úlohy, které si děti můžou prožít. Třeba tady máte první, zrovna Silva řekla, že se to hnedka zítra s dětmi zkusí. A tak prostě jsou to důležité úlohy, které děti prožijí. To, co prožijí, jim zůstane daleko hlouběji uložené v paměti. Jenom se podíváme ještě dál na to, že ty úlohy, které se týkají modelu lentilek, nejsou tak úplně banální. Že pro děti například, myslím, že třeba tady u té úlohy, kterou máte zase vytaženou z Teamsu, je vidět, že tomu děti moc nerozumí. A že tady je zdůrazněno to slovo část. A já si myslím, že právě to slovo část je pro ně těžké. Že vysvětlovat, co je část, je hrozně, to je skoro nemyslitelné. Právě proto je důležité, abyste v různých manipulacích
hodně komunikovali a nazývali to. Tak třeba část dětí, a je to 1/3, já nevím, si při tělocviku, já nevím, bude, já nevím, něco hrát, nebo bude udělat nějaký cvik, Silva o tom na začátku mluvila. Takže tady je pro nás jenom důležité, abychom to slovo část uvedli do života my. Protože z běžného života tomu to není tak naposlouchané, není tomu rozumět. Možná tomu rozumí jako část koláče, ale část z 10 dětí nebo z 10 kuliček, to už tak zase srozumitelné není. Tak můžeme jít dál, jenomže si můžeme ukázat, tady je hrozně zajímavé řešení, to jsem dala Silva, že vidíte, to, vlastně tady je tohleto řešení potvrzuje to, co jsem řekla, že tu část děti spíš vnímají jako část nějakého koláče a že si tu úlohu jeden žák převedl do modelu, kterému dobře rozuměl. A zase tady je v tom jako dobré to, když ty modely jako různý zná, že pak to dítě je schopný přejít z toho modelu do jiného modelu, si převést tu situaci do modelu, v kterým to pro něj bude líp uchopitelný a bude to schopen vyřešit. Kdyby tohleto přicházení to dítě tu zkušenost s různými modely nemělo, tak ten přechod pro něj nebude možný a s tou úlohou si neporadí. Děkuju. No a poslední úloha na lentilky, to jsme jenom vybrali takové zásobárny zajímavých netradičních úloh, že s tím i takhle můžeme pracovat, jak nabízejí tedy ty takzvané singapurské úlohy, že, které vedou hodně k rozvoji myšlení, že máte na ta prázdná místa ta čísla dosadit, tak aby ta úloha dávala smysl. Tak to jenom pro inspiraci, protože se nám ty úlohy moc líbějí. A poslední úloha je taky jenom pro inspiraci o panu Koblíškovi, to si zkuste sami, je to náročnější. A tahle ta úloha je ještě důležitá v tom, že vlastně rozvíjí u dětí strategii řešení, řešitelskou strategii. Když začnou od začátku a budou to nějak zkoušet, tak to řešení nenajdou tak snadno, ale když začnou od konce, tak tu úlohu snadněji vyřeší. Takže to je taky úloha vhodná na objevení řečitelské strategie odzadu. Poslední série úloh jsou o mincích, to je jenom na tu ukázku, co jsme si řekli, rozděl spravedlivě mezi tady ty počty kamarádů 2, 3, 6. Někde to teoreticky je možné, kdo to uchopí jenom čistě matematicky, tak třeba to řešení za C dostane, ale když se podíváte, s jakým materiálem pracujete, tak ať se poznáte, že to není tak jednoduché. A druhá úloha je znova to, co jsem pořád upozornila. Pořád se tady hraje roli třetina, polovina a třetina z poloviny nebo polovina ze třetiny. Samozřejmě, když tohle tu úlohu nějaký žák vyřeší tak, že vypočítá že když třetina je 8, takže celek je 24, pak z toho celku vypočítá polovinu a pak zase třetinu a vyjde mu 4, tak to je fakt skvělé. Ale když to nějaký žák vyřeší tak, že 8 vydělí rovnou 2, protože už dobře ví, že 1/3 z poloviny a polovina ze třetiny, že je vlastně to samé a že to slovo z, nebo ta předložka z, vlastně říká, že se to násobí a násobení je komutativní. To tak to už je teda opravdu, jako toho zaslouží, takového žáka zaslouží vystavit. Jo. Takže můžete taky zkusit, možná i pro sebe si to zkuste, tak už tohle to vím, že to takhle platí. Několikrát jsme se o tom zmínili, o té třetině z poloviny a polovině ze třetiny. Takže to je jako výborná úloha zase na diagnostiku porozumění. Poslední nebo další taková zajímavá úloha, ale věřím tomu, že mnozí z vás takto pracujete, že dáváte na tabuli třeba porovnat různé řešení žáků. Takže i takové chybné řešení je důležité diskutovat a objevit, kde v tom myšlenkovém procesu toho řešitele, tady v našem případě Jana, kde nastala chyba. No a samozřejmě pak ten proces vysvětlování je taky hodně zajímavý. Tak, tím jsme skončili s tím takovým opravdu ochutnávkovým způsobem představení zajímavějších úloh, ne těch
ne těch úplně standardních. A blížíme se k závěru a teď dávám slovo Silvě. Tak vy jste teď viděli, teď jsme jenom tak prolítli úlohy, kterým se pak v rámci naší prezentace budete moct vrátit, když budete chtít. Ale přesto bychom vás teď rádi poprosili, jestli byste si tuhle tu poslední tři úlohy nebo jedno z nich zkusili vyřešit. A my vás prosíme, jestli byste zapsali pomocí matematického zápisu početních operací, jak by se jedna z těch úloh řešila. Je jedno, kterou si vyberete. Jestli byste zkusili, jak byste klidně do chatu zapsat, jak byste řešili. Nejde nám o výsledek, ale jde o ten matematický zápis, kterým byste to mohli taky řešit. Ten proces toho řešení. Takže třeba hnedka to první. Rozděl tři koláče po půlkách. Kolik dětí dostane polovinu koláče? Takže jakým matematickým zápisem bychom měli zachytit postup, jak řešit tuto úlohu početní operací? Uhum, děkuji moc. Že tu vidím několikrát, ano. 3 děleno 1/2. Chápu, že se vám a ten zlomek píše špatně, ale děkuju. Tak a možná, že už vás u toho i napadlo, u téhle té úlohy, i když já jsem si všimla, že už ze začátku jste tam sami zkoušeli vytvářet úlohy, které byly k tomu původnímu zadání těch matematických operací, tak tady vlastně se vracíme k tomu, co jsme říkali na začátku, kdy jsme vám dávali výzvu, jestli vytvoříte úlohu, slovní úlohu, která by se dala řešit pomocí těchto dvou dělení, těchto dvou dělení se zlomky. Takže tady je zase na druhou stranu od nás návrh, jak by to mohlo vypadat, a vy jste i dospěli k té početní operaci. Jenom si vzpomeňte, jestli, já vždycky lituju, proč mi tohle to někdo dříve neřekl, jo? Jestli jste se někdy s tím seznámili, že dělení 1/2, že ve škole se říká, když dělíme zlomkem, je to vlastně jako, že násobíme zlomkem převráceným. Tohle to umíme všichni. Ale ukázat to na nějakém modelu, že to tak opravdu je, to už mě teda nikdo neřekl. Tak jenom tady je návod na to, jak můžete děti k tomu přivést, aby můžete tuhle tu zkušenost tím dát už na prvním stupni a aby když na druhém stupni jim někdo dá i ten návod, tak už ale budou mít na čem to postavit, budou mít nějaké představy. Takže i tomu návodu budou pak lépe rozumět. No a tím jsme se dostali nakonec. Přečerpali jsme náš čas a vidím, že někdo se třeba už odpojil. Kdo potřebujete, můžete se odpojit, ale my tady ještě chviličku zůstaneme, kdybyste někdo chtěl něco komentovat, zeptat se, položit nějakou otázku nebo něco sdílet. Mockrát vám děkujeme za vaše odpovědi v chatu, za vaše nápady a věříme, že se ještě někdy zase potkáme při nějaké příležitosti a že se to všechno dořekneme.